Čau, já jsem Simon a pravděpodobně mě znáš takhle, anebo takhle. Tohle vidí většina lidí, vidí svaly, cviky a výsledky, ale nikdo reálně neví, proč jsem s kalistenikou vlastně začal. A už vůbec neví, kdo doopravdy jsem. Nebylo tomu ale tak vždycky. Pamatuju si časy, když jsem býval tlustý, všichni se mi za to smáli a já jsem nevěděl, co s tím mám dělat. Tak jsem začal cvičit. Cvičil jsem jen doma, zhubil jsem hodně, byl jsem hubený. Nebyl jsem svalnatý, ale byl jsem hubený. A za tohle se mi zase všichni začali smát. V tu dobu jsem byl hodně ztracený, nevěděl jsem, co mám dělat. Ale kalistenika se mi strašně líbila. Sledoval jsem ji pořád na YouTube u Chrise Ary. Jednoho dne, když už jsem se na sebe nedokázal dívat takhle tak do zrcadla, jsem si řekl, že prostě začnu a zkusím to. Cvičil jsem pravidelně, chodil jsem na workoutové hřiště dokonce 6krát týdně a občas jsem ani neměl pauzy. Takhle to trvalo asi půl roku, bez nějakého workoutového plánu. Chodil jsem a vždycky jsem jenom udělal pár zhybů, pár kliků, dipů, nějaké vymyky. Ale jedno bylo hlavní, masla, ten jsem prostě chtěl. A s tím, jak jsem byl odhodlaný, jsem ho dosáhl za 2 měsíce, od té doby, co jsem začal cvičit. Někomu to zabere i půl roku, ale já jsem prostě věděl, že ho chci dosáhnout. Takže jsem každý den chodil a trénoval na to. Potom půl roku jsem se konečně rozhodl postavit si svůj vlastní workoutový plán. Nebyl perfektní, ale byl funkční. Takže takhle tak jsem cvičil, postupně ho updateoval a dostával se na další a další level. Teďka, víc než 2 roky od toho, co jsem začal cvičit, jsem tady, mám asi o 15 nebo 17 kg svalové hmoty více a můj život nemůže být lepší. Kalisteniku jsem si oblíbil hlavně v tom, že nepotřebuji žádné příslušenství. Stačí mi prostě moje tělo a maximálně workoutové hřiště, ale nic víc. Moje vlastní váha a jsem s tímhle schopný zacvičit to stejné, nebo možná i lépe, než lidi, co chodí do fitka. A mně v tu dobu bylo prostě 15 let a neměl jsem žádné peníze, ale chtěl jsem začít cvičit. Takže jsem si vybral kalisteniku a teď jsem schopný některé cviky dělat vlastně kdekoliv. A líbí se mi na tom i to, že moje tělo je o dost funkčnější. Jsem schopný vylezt na strom, můžu se vyšplhat kde chci a nemám s tím jediný problém. Možná si někteří říkáte, proč je tohle video v češtině a ne v angličtině, vzhledem k tomu, že všechny ostatní jsou v angličtině. Ale jednoduše jsem se rozhodl, že na YouTube chci vydávat česky a chci tady být co nejvíc sám sebou, co můžu. Chci vydávat vlogy, videa ze života a to, co vás reálně bude bavit. Chci vám ukázat moji reálnou stránku a pobavit vás. A to prostě v angličtině tolik nepůjde. Takže od teď všechny normální videa na YouTube budou v češtině. Na TikToku, Instagramu a YouTube Shorts jsem v angličtině. Tam chci zasáhnout co největší publikum, co se týče mého coachingu. Tam mě můžete začít taky sledovat, máte to v popisku. Já jsem Simon a tohle je moje cesta. Čau.